Takže čus lidi, my vás vítáme u dalšího videa a dneska to je informačka a já tu mám s sebou svého kamaráda Robina. Čau! A dneska bychom vám chtěli ukázat, jaké videa budeme točit a můžeme jít na to. Takže vlastně její délku videa. Jo, i její dálku. Takže na našem kanále jsou zatím 2 videa, která jsem točil já s Enemy Force. U druhého videa už jsem mluvil, už mám mikrofon. A tak my vám zatím ukážeme hry, které bychom chtěli natáčet. Takže určitě budeme natáčet Euro Truck Simulator 2. Mám zlatou edici. Ano. Takže to mám i s rozšířenou mapou. Asi budeme točit i FUF 15 a možná i Aliena. A možná i GTA 4. To asi i 5 po případě. I po případně 5. Pak dále budeme z internetových her jsme natáčeli Enemy Force, což je taková střílečka, ve které multiplayerová je online, tady jsem spustil nějaká uchylná stránka, tak tudy vykřižkujete. Prostě, když se to vám spustí, no prostě tady registrujete a prostě můžete hrát. Registrujete, pak budete hrát, jsou tam prostě servernáky, se připojíte, jsou tam prostě různé mapy, Jsou tam jenom 3, takže jako... Jsou tam sice jenom 3, ale tak to je jedno, prostě to je dobrá střílečka a další... Hra... Pak, žádnou na internetu není. Žádnou zatím z internetu nemáme, ale... Můžete nám psát do komentářů nějaké dobré hry, které byste chtěli, aby jsme mi natáčeli. A taky videa budou vycházet, mohly by vycházet v pondělí, mohly by vycházet každý den, ale uvidíme, jestli budeme nějaké přetočné. Enemy Force bude asi o víkendech a možná i v pátek. Možná i v pátek. Pak Euro Truck Simulator může být... To bude natáčet asi jenom Radek. Já asi se tomu nedostanu. Nevím, jestli ještě možná v pondělí, jestli budu hrát Euro Truck Simulator 2, tak jestli budu do toho mluvit. To ještě nevím, protože prostě nevím. Ve středu možná určitě ano. A v pátek možná vyjde taky, možná ne. A o víkendu ten další vyjde asi Enemy Force a dneska možná taky. Možná taky. Ale i možná o víkendech to... Nevíme, jestli možná dneska. Zítra pozítří. Ale to ještě nevíme, ale hry jako GTAčko a v 15 bychom mohli natáčet příští týden a že bychom to nějak rozdělili nový série. A jinak videa budou kolem přibližně 20 minut. Kolem 20 minut. FIFA bude trvat ten zápas takových 4 hodin, takže může být i další video z FIFA. Může být možná další, kolem 20 minut i Eurotrack kolem 20 záleží, minut. jak budeme mít čas. Že? No a záleží v Eurotrack Simulatoru, jak bude dlouhá ta zakázka. A jak to bude jít, že jo, Radkovi. No. Tohle asi bude konec videa. No. Tohle bude konec videa, pokud vám tato informačka líbila, dejte like a pokud ještě nemáte u nás odběr na našem kanále, tak můžete dát odběr. Zatím moc odběru máme kolem 14 odběratelů za 2 videa, což je docela dobré. A tak budeme se snažit jako největší kvalitě videa. Jinak ještě vám ukážeme, já jsem si pořídil Bandicam, Robin si ho pořídí taky. Jinak možná, nevím, jestli vám dám odkaz na stažení, my to máme i s Keymakerem, což je vlastně když si stáhnete starší verzi Bandicamu a nainstalujete, tak pak si můžete si stáhnout tento klíč. A k němu pak ho spustíte jako správce úloh, jako správce a prostě napíšete nějakou blbost, jakoukoliv. Když tak nám ještě napište, jestli to nebudete nějak znát, ještě nebudete vědět tady dáte Register Application,
Možná občas budou nějaké, možná se stát výpadky, že třeba když spustíte Bandicam, potom to napíše, že nejste registrovaný, tak to prostě uděláte znova. A vlastně když tady spustíte Bandicam a vlastně tady to i uvidíte, když tady budete napsat neregistrovaná verze, tak když nemáte registrovaný, tak to zkuste znova. A kdyby to vám to nějak nešlo, tak když tak pište do komentářů. A my vám s tím rádi pomůžeme. Tak tohle asi bude konec videa. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like. A my se s vámi loučíme a u nějakého zase dalšího videa. Tak čau. Čau, te.